Život se mi od té doby začal měnit v peklo. Abych nás uživila, tak jsem musela dělat přesčasy. Kromě toho jsem občas musela podržet při polední pauze vedoucímu. A stejně to nestačilo, stejně to bylo pořád málo, protože můj vypečený manžel si začal z hospody vodit domů kamarády. Peníze, které vydělal, už mu na jeho chlast nestačily, takže začal utrácet peníze, které jsem měl na domácnost a na Marečka. Jednou jsem toho už fakt měla plný zuby. Neudržela jsem se. A všechno jsem mu pěkně od plic řekla. Chvíle na mě úplně nevěřícně koukal. Užaslej nad tím, co jsem si to dovolila. A poslední, co si z toho rozhovoru pamatuju, byla letící pěst. Probrala jsem se na zemi, pusu plnou krve, hlavu rozbitou. No a jediný, na co jsem v tu chvíli myslela, bylo, jestli to snad neviděl Mareček.